štíhlé stéblo trávy, které vítr kolébá. Ještě ráno rosou zdraví, tak se tebou holedbám. Jsi jak bílá kopretina, k níž se člověk chodí ptát. Proč láska nezačíná, srdce v těle touhou řád. Víc sluncem na tvých víčkách, já o tvůj spánek se bál. Víc sluncem na tvých víčkách. Tomáš, Pepa, Vlasta, Karel a já jsem Sláva, kteří tomu obětují spoustu času, úsilí, jejich manželky, děti, takže jejich holky, ty mají zase světlý zelený trička, tak ty jsou tamhle v těch stáncích, ty pro vás mají cigáru, mají pro vás sekanou, máme tam nanuky, pivo, limo, máme tam víno, což je náš taky jeden ze sponzorů, to je Duna víno, máme tam lovecký svět, máme tam perníčky, máme tam kafe. Já bych chtěl mezi námi přivítat pana Tomáše Třetiny, což je senátor. Krásný dobrý den, dámy a pánové, vážený pane starosto. Užijte si dnešní den, užijte si pohodu, užijte si klid a užijte si traktoriádu. 10 ročníků, už je zase kus poctivý práce a tady ti chlapi vedle mě, kdyby to nedělali srdcem, kdyby to nedělali zvášní, tak tady po 10. nejsme. Pánové, my vám za to děkujeme, my si to užijeme a vy si to taky užijte. Všechno dobré, dámy a pánové. Takže máme 5 kategorií děti, samozřejmě kategorie ženy. Chlapi jsou rozděleni podle kubíků svých traktorů. Děláme to, aby jsme se pobavili, aby jsme strávili pěkný odpoledne. Všem sponzorům, kteří se podíleli na to, aby tato akce mohla fungovat. Začínáme s panílou jízdou. Děkuji pěkně a bavte se, prosím.
aby se připravili závodníci na jednoosích a malotraktorů. Je vás 7. To Már David, Már Michal, Már David, Brouček Adam, Votava František, Kláris Marian a Hota Stanislav. Pan Votava se připraví na start. Ano, spouštíme časomíru. Takhle se jede slalom. První se točí doprava, je tady namalovaná šípka na zemi. Pokud možno nenarazit, ano, vidíte, že ta nervozita funguje, tak a takhle vypne časomíru. Pojďme podpořit prvního závodníka a pojď! Takže vidíte, že to není až tak obtížné. Tak, pojď. A teď stůj. První je 1 minuta 12. Tak a jedem. To chce trošku podpory, podpůjte ho trošku, to je člověk z Požíráze. Jestli tady je někdo z Požíráze, tak pozbuzujte. Penalizace bude 5 sekund. Zatím to ale vyp... Ano. To je ono. 1 minuta 28. Start. Ano, to chce podpořit nejstaršího účastníka. Je to František Votava z Vírovic. Čeně. Dobrý. 1 minuta 16. Start. Sledujte, jestli nestrpí kůžel, protože my to taky všecko nemusíme vidět. Vypni to, neslyším potom vlastního slova tady. To je malá, ano, musíš trefit tu správnou, to je ono. 1 minuta 29, Kláris Marian, Želetice. A je tady někdo ze Želetic? Pojď. Už to mluví. Ano, sledujte tam ten konec, aby nám tam Ano, vidíte, je potřeba taky. Takže minuta 19. A nám přestávají fungovat baterky mikrofonu. Start!
Opatrně, opatrně. Takže máme za sebou první skupinu, pojedou traktory domácí výroby. Vaněk Martin, Holík Radek a Brabec Patrik. Start! A podporujte, od roku jste tady! Slíbili jste, že jste tady! Ano, pěkný čas. 0,59. Moravský Budějovice. Start! To má zvuk jak formula spíš, ne jak traktor. Ale pozor na tu penalizaci, už jedna je. Dobře jede. Ježíš, to jsou zvuky. Bezpečně. Tak to má být. A je to zase 0,59. To je magické číslo. Co jmenuješ? Start! A jede sám? Jo. Tak to se potle, největší závodník. Ano, vypadá to, že měla zase budoucí traktorista. Je velký předpoklad, že bude pracovat někde v družstvě. Takže zodpovědně, jestli tady máme nějaký družstevníky, tak by ho mohli začít sponzorovat, protože bude boj o zaměstnance. Kámo, toč to tam. Ano, a teď jde do cílové rovinky. Pozor na ty brzdy teď. A červený tlačítko. Výborně, 1,39. Kategorie 20 až 30. Vyklický Petr, Brouček Josef, Oburka Tomáš, Tinka Rostia, Glac Martin, Příhoda Josef, Paša Míša, Prčík Daniel, Prčík Miroslav, Knoflíček Jakub a Habrl Roman. Start! Ano, to jsem udělal na věži, takže jsem to udělal správně. Tady zamotám teď. Tomu to smrdí, to není možný, tím to tankuješ. Ten jde na letecký benzín asi. Opatrně. No. To minuta 01. Je to Pepa z Poříhráze. Start a je. A pravá strana fandí. Levá strana fandí. Ještě kousek, ještě kousek. A on má zkušeně. No pojď. Ano, je to 0,56, start. Zkušeně. A ono mu to padá, to jsou nervy. To 0,59, zase 59.
Pozor na ty brzdy. Už je startováno, to už se nechce, nebo co? A on se chytl. Ale je to krásný traktor, co říkáte? A je to 1:08. Start! Je to dobře. Čas je 1:09. První ženu na startu. A pojď. Prava! Jste tady! Prava! Jste tady! Není vás vůbec slyšet. Holka vám tady tancuje na place a vy to nedíváte. Vy se na to vůbec nedíváte. Jaká to umí rozplnit, přátelé. Pozor, zkušeně. To je ona. A je to tam. 1:20. A pojď. To jsou prdy, panečku, to se práží za kočárem. Rodina, která traktorama zkrátka žije. Hezky zkušeně. 0:50. Start. Ta 25 tady se rozběhne, to trvá. A smrdí to. Ale jede to. A máme tam první penál, kdo bude utíkat? Karle. Tomáš je nejmladší, utíkej. Timurou zkušeně. Dobrá práce. 0:57. Se bude chtít projet na koni, tak právě přijíždí. Favorit dnešní závodu, protože minimálně 2krát již vyhrál. Vidíte, jak to zkušeně projíždí. Zkušeně i rychle. Super. A je to 1:13. Karolí pole. Dívat, to letí jenom kvůli nám. Ale dobrý, stačí takhle. Je to 1:13, takže potlesk poslednímu závodníku téhleté kategorie 40 až 77. Jmenovitě Brouček Josef, Votavová Jana, Špalek Pavel, Mlejnek František starší, Mlejnek František mladší, Kulín Jakub, Doležal Štěpán, Růžička Adam, Doležal Kamil, Vaculovič František, Prčík František, Nezval Zdeněk,
Brožek Daniel a Mlček Jaroslav v kategorii 15 závodníků. Zamává na kameru. Ahoj. Čau. Tak! To je spektakulární spolupráce, to vidíte sami. Aj. A zapomíná na to, že se tady pasou koně. Ale to si kamaráde zhořezdy. Nervozita pracuje. Pojď. A hezky 0,52. A pojď. Pravá strana podporuje. Levá strana podporuje. A obě. Ano. To je závodnice z Vírovic. Ano, stará se tady o náš Vinohrad Tvořirázy. A čtvrtá. A je to tam 1,14. Tak další závodník přijel z Dunajovic. Start. Je tady někdo z Dunajovic? Tak ho trošku podpořte, kluka jednoho šikovnýho. Ale dobrý, je tam. A čas 1,04. Kolik máte roku? 71. Tak kluci, podbuzujte to hoděny. Taky Herbek, to se podles 71 roku a on vystupuje lopinkou, viděli jste to někdy? Je dodělej prej, super, 1,08. A taky se práší za kočárem. Ano, 1,10. Ano, stejný krátko. Ano, to je člověk, který se přiženil do Tvořiráze a rodina pozbuzuje. Nejde slyšet. Ano, trochu už ano. Zaber! Mamka ti kontroluje. A je to tam. Hezký čas. 0,54. Start! Brzdy. Dobrý. Rovná minuta. Start. Je tady někdo z Plavče? Viděl jsem tady paní starostku. Kde pak jí máme? Tam má žížeň a nefandí.
závažím. A je to čas 1:07. Lamborghini. Moc se mu nechci se začátku, ale to nejdeme. Údajně tenhle ten traktor je jediný v republice. Je to teda krasavec. Jedna 12. My to tam nevidíme, ty kužely, jak se práší za kočárem. To asi nepomůže. Pojď. Ano. A je to 0:52. Tarta, pojď. Takže opravná zatáčka. Tak pojď dopředu na ty balíky. Tak, stop. Ale zvládá to perfektně na jednu ruku. Tak. 1:40. Pozor, start! Je vidět, že jde zkušeně, pěkně jednou rukou, Lara volant. A teď jde o ty rychlosti. Tak, výborně. A čas máme 1:11. Start! Je to závodník z Dunajovic, Zelenina Brožek, takže kdo sleduje Facebook, tak viděl mladýho, jak propagují jejich zeleninu, která se jim daří. Malý stroj je pěkně mrštnej, takže vidět, že to projel úplně. Ještě jedu jedinou a bouchne to. Výborně. Krásný čas 0:57. Tenhle stroj k nám jezdí taky docela pravidelně, protože to se pozná podle toho, jak má krásně vlaku kola. Vlastně je to celý pěkný stroj. Ale kola v Metalize má snad jedinej. Výborně. Poslední kousek. Šup a von, 59. A máme posledního závodníka z Babče na trati. Start! Takže tady můžete i vidět a porovnat, že to není jenom stroj, protože máme 3 jezdce na jednou stroji, že jo? Takže 3 a pokaždé to bude jinak, takže to není jen to stroj. Ale moc si kamarádi, kluci, kolegové neporadili, jak mají. Ale prostě závod je závod. A nejde jen o zábavu, ale vidím, že spoustu chlapů si podává ruce, takže je to i o setkání těch známých kamarádů, spolupracovníků. Jak člověk nechytne rytmus od startu, tak už se prostě do toho nepodá. Zúčastnil se, má poslední zkušenost za sebou, máme to bez penalizace, což je výborný.
A teď nám to ukáže na tom plynu, dívejte se na to. Tak, výborně. No. Kastil tam. Tohle jsme měli posledního závodníka v kategorii 80 a více, kde máme 3 závodníky. Prosil bych Buřiče Ladě z Vitonic, Vaněk Martin z Práž, Solová Jana. Dává to zkušeně. Pozor, pozor. Hopa, krásný. No, matičky par excellence. Podívejme se na to. Velký stroj. Start! A máme stroj na trati. Ta by se nevešla. No, zajímavý by to bylo, ale jak pro koho? Kužely by byly rozjetý, ale ovládá to parádně a precizně, dívejte se. Já vím, že to možná nic není, ale už jenom to vidět, jak to jede, jak je kůž. Rozvahou správně, na vyvinávání tu nejmenší, ty jsou nejhorší. Je to tam, parádní čas, parádní akce. 1.21. Start! Takže fungovám to odpisku. A jdu také asi trošku potleskám, když je takový veliký. Podívejte se na to. Když si takový uvidíte. No, vidíte to. Vlajky vlají, kola se točí a teď uvidíte ten kofr. Odpískne si a jede. Děkuju za limonádu. Z toho se asi leze hodně špatně. Ale nemu to, co? Tady opatrně, vyvažujem v zatáčkách. Tak. Pozbuďte na tom vláčku, když vás tak půjde svezou. No. Tak a teď mi řekněte upřímně, kdo se z vás posral. Takže děcka, dáme mu nějakou šanci nebo ne? Co? Tak zálo, pojď. 3, 2, 1, teď! Držte ho, no, nemůže! Start! A pojďte ho pozbuzovat! On jel sice opačí, ale nevadí. No záběr! Otoč ho a couvni k tomu balíku. Otoč se o 180, tak. A teď couvni k tomu balíku. Tak hezký, ne? Tak to chce potlesk, děkujeme. Takže Milane, děkujeme a velký potlesk na tebe. Holky, těšíte se na to? Máte rádi svoje maminky? Zase jenom ale. Takže potlesk pro děti a pro ženy. Tak budeme losovat od 13 nahoru. Takže 13 je balíček překvapení. 64, 52. Takže máte balíček s překvapením a mě by to zajímalo, co tam je. Takže máme poukaz na pivní lázně, tak prosím, vylosujte. 64, 26. Ne, pivní lázně, ty jste mě domotali. Malý dětský traktůrek. 65, 30. Za tuhle cenu děkujeme Agroservisu Višňové.
a losujeme krmnou směs a kšiltovku a máme číslo 6459. Pán dostal krmnou směs pro co? Taky děkujeme našemu sponzorovi za tu krmnou směs. Je to další krmná směs a je to 6536. Co tím budete krmit? Pojďte losovat další krmnou směs. Je 6057. Co? To je poprvé, že jo? Tak děkujeme. Poukaz do kadeřnictví Veronika a je to 6732. Tak ty toho využiješ, vlasů máš dost. Za 1000. Auto Hyundai. My vám je půjčíme na víkend. 6277. První poukaz, takže ten poukaz jeden předej. A máme další poukaz a to je 6671. Ano, souhlasí. Takže děkujeme sponzorovi firmě Hyundai. Je to poukaz na tetování v hodnotě 100 euro. 6607. Gratulujeme. Takže tetování je 8022. Prosím. Paní má melou na tričku, taky se tak směje hezky. Sada květináčů. Taky děkujeme sponzorům za tyto krásné květináče. 7979. Takže zavolej si ale kamarády, protože máš 3 květináče. Motorová pila, no štýl lev Jaroslav Holeš. Motorová pila od firmy Holeš. A je to číslo 7946. Máme tady paní, já tu si pamatuju ze šňůry. Ta držela pevně to lano. Takže aku postříkovač je číslo a je to 6956. No konečně se ti to povedlo, vidíš to? Je aku sekačka od firmy, ano, Nejedlí, a je to 6837. 6837, souhlasí. Máme 6196. Tady ta velká krabice je v tom tlakový čistič. To jsi vyhrála ty, no ty jsi šikovná. Honzíku přijel s traktorem a máme tady poslední a hlavní cenu 8004. Takže 8004. Souhlasí to, taky to je super, takže potlesk pro tohoto pána. Takže prosím vás pěkně děkujeme vám za tombolu, za to, že jste tady s náma vydrželi. Všem vám děkujeme za účast a přistoupíme k vyhlášení vítězů. A začneme děti. Takže 4. místo je Brabec Patrik. Tak a stůj tady ještě pořád. Gratuluju. Na 3. místě je Már Michal. Takže já ti gratuluji. A pohár. Na 2. místě je Brouček Adam. Takže gratuluji. A na 1. místě je Már David. Gratuluji. Tak, kluci. Děkujeme. Ženy, takže kategorie ženy. Na 3. místě Somová Jana. Gratuluji. Ale jen 3. nemůže si vybrat. Tak potlesk, prosím. Na 2. místě Sagarová Míša. Takže Míšo, gratuluji. To se ani neptá, dívej se to jedu. Neboj. A teď to chce potlesk. A je to naše Votavová Jana. Takže Janičko, gratuluji. Takže holky dostali krásný ceny. Děkujeme. Potlesk pro holky. A máme tady malotraktory nebo jednoose. 1. místo Már David starší. Takže gratuluji. Trošičku netradičně. Na 2. místě je Már David mladší. Takže gratuluji. Tak gratuluji. Pohár. A na 3. je náš veterán František Votava. Františku, gratuluji. Takže gratulujeme. 20 až 30. 3. místo Brouček Josef mladší. Gratuluji.
Druhý místo Pínka Rostia. A první místo Daniel Prčík. Máme tady další kategorii, a to je 4077. Na třetím místě Brožek Daniel. Na druhém místě František Mlejnek mladší. Gratuluji, máš fantátu, víš o tom? A na prvním další fazolák a znovu na stupni vítězuje Pepa Broutek mladší. Vydrž. Tam. Toníku, počkej, tam je kamera, víš? Takže děkujeme. A poslední disciplína, nebo disciplína skupina, je 80 víc. A je to třetí místo Buříč Vladimír. Na druhém místě Solová Jana. Gratuluji. Naučte dávat pusu, neboj se toho. A na prvním místě je Vaněk Martin. Na druhé straně, ne? Příště by ta holka mohla být mezi váma, ne? Takže úsměv trochu. Takže moc děkujeme. Tohle bylo poslední vyhlášení. A to je vyhlášení nejhezčího traktoru. Kdo je pro ten červený traktor? A kdo je pro ten zelený traktor? Vyhrává červený traktor! Ale i tak moc děkujeme, máte ho fakt hezký. Děkujeme. Ať se daří, děkujeme, kolego. Naše traktoriáda končí. Děkujeme vám všem za účast.